Každý se občas potřebuje vypovídat někomu, u koho nalezne pochopení. Lidé s psychickým onemocněním to mají s hledáním takové spřízněné duše mnohem složitější, ale Fokus Vysočina se jim snaží víc vstříc. Právě za tímto účelem loni v Havlíčkobrodském středisku vznikla nová pracovní pozice tzv. Peer konzultanta. Mojí náplní práce je především setkávat se s uživateli služeb Fokusu Vysočina a vést s nimi rozhovory tak, abych s nimi navázal dobrý vztah. Peer konzultantem, jakého ve Fokusu Vysočina potřebovali, se nemohl stát kdokoliv. Kandidát musel splňovat jednu důležitou podmínku. Hledali jsme člověka s duševním onemocněním nebo se zkušeností s duševním onemocněním, který už nastoupil svou cestu úzdravy, takže umí s tou, což prostě znamená, že s tou nemocí umí žít plnohodnotný život. A to je to, co jsme chtěli, aby mohl ukázat jiným lidem, že s duševní nemocí lze žít plnohodnotný život. Své nové povolání už Jaroslav Bedrníček v Brodě vykonává 3/4 roku. Za tu dobu si stačil získat důvěru mnohých lidí, s nimi se setkává. Klienti se svěřují s různými problémy a ve své práci využívám svůj osobní příběh, a s kterým se klientům ve vhodné chvíli svěřuji, tak na oplátku se mi začnou svěřovat taky se svými i niternějšími problémy, které je dovedly do nějaké mezní životní situace. A v tu chvíli to samo sdílení pomáhá. Lidem s psychickým onemocněním by velmi pomohlo, kdyby k ním změnila přístup společnost. I o to píři a obecně pracovníci Fokusu Vysočina všemožně usilují. Velice široká oblast pomoci se nám odevírá v rámci destigmatizace duševních nemocí ve společnosti. O to se snažíme už jako jednotlivci, jako jednotliví píři po celé republice, ale myslíme si, že bude důležité se spojit a prosazovat naše myšlenky společně, a proto se neformálně zatím setkáváme jednou měsíčně v Praze. Fokus Vysočina má v kraji kromě Havlíčkova Brodu další střediska v Chotěboři a v Pelhřimově. I ta službu peer konzultanta od dubna 2017 nově zavádí.